Už. Piča, my jsme řekli zpátky, z té Olympii byl Jaguar, 5 litr, 510 koní, kombinovaná spotřeba město dálnice 12 litrů, automat a sekvenční převodovka pod volantem. Ty pičo, to byla kráva. Já mám doma na piči od včera na konzervy, já to vezmu, ty. Na meruňky. Pozor. Jestli by nebylo lepší si vzít normálně ten, jak tam zapíchne jenom týkoj. Jiro, máš tu flešku? Nemám. Tam už je nejvyšší, kdyby tam řvali lidi, tak si pohnej, no, tak to taky nám dělat. A i střechou se tam dá dostat, no. Nedáš, to máš na prostě, to neuděláš moc. Nejhorší je, že právě ty nesmíš, když je to takový rozkaze, si hýbat do toho. A kdyby na věc přišlo, tak se bude řešit vedník. Se bude otvírat vedník. Tak Románě vezme sedačky, vyhodí zadní sedačky, sedačky se tam, tak sloví zadní tam. Na změně názvu se vytáhnout člověka ulice, který je super, takže musí by protáhnout stav. Sama se nemůže dostat, tady se nemůže, tady dělá možnost věci. Takže musí kufrem se prolízat, tudy, vytáhnout. Je takový dost náročný. Safari auto. Může kabriolet. Je to zdravé, furt, že je to zhnilý. To ještě fíbrný. Hovno to zadíral, protože to má roky jezdí. To na židle, když se sedačí. Tapka je pěkné tapiky. Pepos, mohl ještě jezdit ze střechou novou. Vytahujeme raněného. No si tam, když jsem podřezal poslední živý, to měl. Tak si budu ještě táhat mě, to by vůbec nechtěl vidět. Kdo říkal? Proč? Tak co? Chceš souhlasit s tím, to je v rámci tréninku.